Dámy a pánové, krásný dobrý den. Já vás vítám u dalšího dílu PPcastu, což je finanční a investiční podcast. Moje jméno je Jakub Hesoun, pracuji jako poradce finančního plánování a pomáhám svým klientům dosahovat jejich finančních cílů tou nejbezpečnější možnou cestou. Co dále děláme je to, že pomáháme našim klientům dělat správná rozhodnutí o penězích a pomáháme jim zjistit, co dneska ve financích už dělají dobře, kde možná přicházejí o peníze a co mohou dělat lépe. V dnešním dílu PPcastu budeme hovořit o cílech. Převážně o cílech ve finančním plánování, ale zmíníme i nějakou obecnou rovinu toho, co to cíle jsou a jaká je vlastně jejich důležitost v našem životě. Nebudu tedy dále zdržovat a pojďme se společně podívat na dnešní téma, kterým jsou cíle. Asi jste už slyšeli, že je dokázané, možná jste četli nějaké výzkumy, které hovoří o tom, že lidé, kteří si stanovují svoje cíle, se ve svém životě dostanou dále, než lidé, kteří si cíle nestanovují. Často to nebývá úplně hnedka na poprvé, že byste si stanovili svůj první cíl a jednoduše jste se k němu dostali, ale pokud jste vytrvalí, tak ve většině případů se v tom životě dostanete dál, než lidé, kteří své konkrétní cíle nemají. Co to vlastně je cíl? Pojďme se zkusit na to podívat nejprve z toho pohledu, jaký je rozdíl mezi cílem a záměrem. Použil bych tady paralelu a přirovnání a vlastně konkrétní příklad z filmu Piráti z Karibiku. Ti z vás, kteří tento film viděli, tak si určitě pamatují na kompas Jacka Sparrowa. Tento kompas byl velmi splašený, když ho Jack držel ve své ruce, tak se kompas neustále točil do kolečka, ukazoval pokaždé někam jinam, chvíli tam, chvíli na druhou stranu a neukazoval cestu ani k severu, ani nikam jinam. Prostě byl neustále splašený. Kdežto, když ten kompas vzal do ruky Will, což byla další postava tohoto filmu, tak najednou kompas začal fungovat, začal ukazovat konkrétní směr. Nebylo to teda na sever, ale bylo to vždycky jedním konkrétním směrem. A to bylo z toho důvodu, že záleželo na tom, kdo ten kompas drží. A pokud ho držel v ruce člověk, který ví, kam se chce dostat, tak mu kompas v tomto směru pomohl a ukázal mu cestu na to místo, kam se ten dotyčný chtěl dostat. To mimo jiné ukazuje, proč v rukou Jacka Sparrowa byl ten kompas splašený, podobně jako sám Jack Sparrow. Co tím chci vlastně říct? Můžeme říci, že tenhle příklad z Pirátů z Karibiku nám vlastně ukazuje, co to vlastně je ten záměr. Co to je ten záměr v tom životě? Můžeme říci, že to je nějaká vize, nějaká myšlenka, nějaké prvotní rozhodnutí toho, kam se chceme dostat. Je to nějaký úmysl, který nám říká, čeho chceme dosáhnout. A pomocí cílu se my pak k tomuto záměru můžeme postupně propracovat. Ty cíle nám vlastně slouží ke konkretizaci toho záměru. Proto i ten cíl samotný, aby nám pomohl učesat ten záměr, tak by měl být v první řadě konkrétní, měl by se dát měřit a měl by mít přiřazený nějaký termín. Je samozřejmě celá řada metod, jak se cíle mohou stanovovat. Nejznámější je asi metoda SMART, kterou určitě všichni znáte. Nebudu ji tady dopodrobna popisovat, ale zmíním vlastně jenom pár bodů z této metody a zopakuju tedy, že za mě minimálně v tom finančním plánování a stejně tak i v životě by ten cíl měl být tedy konkrétní, měl by být měřitelný, aby jsme ho mohli nějakým způsobem ohodnotit a abychom mohli měřit, jestli se k tomu cíli posouváme, a měl by mít přiřazen nějaký konkrétní termín, alespoň rok, po případě rok a měsíc. K čemu ty cíle jsou dobrý? Proč bychom je měli mít? Tak kromě toho, že nám konkretizují nějaký náš záměr, tak nám vlastně pomáhají překonat tu vzdálenost od té doby, kdy jsme si ten záměr stanovili, do naplnění toho záměru. Čili
ty cíle jsou vlastně takové milníky, které nám ukazují, jestli jdeme správným směrem a pomáhají nám vlastně ujasňovat si, jestli děláme správná rozhodnutí a jestli držíme tedy ten správný směr. Podobně jako když se vydáte na cestu autem na dovolenou, tak zapnete navigaci, zadáte tam cílovou destinaci a jedete. Pokud byste to neudělali, tak se může stát, že do toho cíle nedojdete vůbec, nebo že do něj dojdete nějakou oklikou nebo mnohem později. Pokud pojedete elektromobilem a nenaplánujete si, kde cestou můžete dobíjet elektřinu do vašeho auta, tak se může stát, že tam třeba vůbec nedojedete, protože vám dojde elektřina. Takže chci tím vlastně jenom říct, že ty cíle mají smysl. Ono je to takové obecné klišé, hodně lidí o tom hovoří, ale ne každý to praktikuje v realitě. Ale když si to vztáhneme na ten příklad třeba té dovolené nebo toho cestování, tak je to za mě velmi, velmi srozumitelné a dává to smysl. Pravdou je, že můžeme mít cíle, které se budou jevit jako velmi jednoduché, a můžeme mít cíle, které budou trochu složitější a na první pohled se nám bude zdát, že jejich dosažení je nereálné nebo velmi těžké. Je to pravda. Některé ty cíle jsou opravdu jednoduché a respektive ty záměry, které si na počátku ujasňujeme, tak jsou jednoduché. A když ten záměr je jednoduchý, tak ani ty cíle nemusí být nějak složité a nemusíme nad tím nějak jako složitě přemýšlet. Typickým příkladem je třeba to, že se rozhodnete, že vyperete třeba ložní prádlo, to je váš záměr, a nějak složitě nepřemýšlíte nad tím, co máte udělat nejdřív, co máte udělat potom, jaké jsou ty dílčí kroky, jaké jsou ty dílčí cíle. Prostě to víte, co máte dělat. Svlíknete povlečení, prostěradlo, z polštáře, z peřin, dáte ho do pračky, navolíte program, přidáte mycí gel a pustíte pračku. Pak to vyndáte, dáte to do sušičky nebo to necháte oschnout venku na sušáku a máte hotovo. Nemusíte nad tím nějak složitě přemýšlet. Ale pak může být složitější cíl. Takovým příkladem složitějšího cíle může být třeba to, že si řeknete, že chci vybudovat výnosné podnikání například. Z takového záměru, to je vlastně ten počáteční záměr, tak z takového záměru může být člověk hodně zmatený, neví, do čeho se má pustit dřív, protože ten záměr vybudovat výnosné podnikání může zahrnovat to, že musím vytvořit nějaký produkt nebo službu, že musím nalézt klienty, že se musím naučit těm klientům ten svůj produkt prodat, že musím například získat financování na svůj projekt, že potřebuju marketing, že potřebuju třeba výpověď v současném zaměstnání dát, že potřebuju sehnat prostory nějaké na pronájem, abych mohl mít někde kancelář, že potřebuju sehnat zaměstnance a tak dále a tak dále. Takže to je už složitější záměr. Takže když to shrnu, tak jsou záměry, které jsou velmi jednoduché a nepotřebujeme vymýšlet nějaké složité cesty a plány a dílčí cíle. A pak jsou záměry, které jsou složitější a nad nimi se musíme opravdu více zamyslet a dát dohromady nějaký konkrétní postup, jak ty záměry naplníme, to znamená, je potřeba definovat nějaké konkrétní cíle. A kdybych měl zvolit nějaký složitější cíl, který rezonuje s tím, o čem se tady bavíme, který rezonuje s oborem, ve kterém působím, s financemi, tak takovým typickým záměrem složitějším je například doživotní renta, respektive finanční nezávislost. Pokud se toto budu snažit nějak konkretizovat, bude mým záměrem být finančně nezávislý, tak je potřeba si říct, co to vlastně pro mě znamená, ta finanční nezávislost. Protože něco jiného to může znamenat pro mě, něco jiného to bude znamenat pro vás, něco jiného to bude znamenat pro člověka, který bude úplně v jiné životní situaci, než jsem já nebo vy. Ale je potřeba ten záměr konkretizovat, udělat z toho nějaké konkrétní dílčí cíle. Takže jak bychom mohli konkretizovat záměr být finančně nezávislý? Například tak, že si řekneme, chtěl bych čerpat doživotní rentu ve výši 50 000 korun měsíčně od svých 60 let. Jasně daný, měřitelný, konkrétní cíl,
do kterého jsme přetransformovali ten náš záměr, že chceme být finančně nezávislí. Máme tam stanoveno, že chceme rentu 50 000 korun měsíčně, že chceme, aby ta renta trvala doživotně a že ji chceme čerpat od našich 60 let. To je skvělý, to je první způsob, jak jsme ten záměr začali konkretizovat. Dali jsme tomu konkrétní obrysy, konkrétní parametry, konkrétní cíl. A to je skvělý, ale teďka je ještě potřeba si říct si to B. A to znamená, jako co potřebuju k tomu, abych mohl tu rentu doživotní 50 000 korun měsíčně od svých 60 let čerpat. Co k tomu potřebuju? Existuje jednoduché poradenské pravidlo, které říká, že na každý milion, který máte našetřený, dokážete čerpat doživotní rentu plus minus 5 000 korun měsíčně, pokud tento milion správně zainvestujete, pokud ho vložíte do nějakého diverzifikovaného rentiérského portfolia, které je správně složeno. Správně složeno tím myslím to, že by mělo být v první řadě v souladu s investičním profilem toho klienta. To znamená, že by mělo reflektovat jeho požadavky na rizikovost, výnosnost a to nám samozřejmě definuje to, jak moc ten majetek v tomto portfoliu bude kolísat. A obecně můžeme říci, že rentiérské portfolio, ze kterého čerpáme rentu, může mít plus minus 50% akciové složky. Jinými slovy můžeme říci, že průměrný roční výnos tohoto portfolia bude někde okolo 4,5 až 5% ročně. A to pravidlo, které nám říká, že na každý milion můžeme čerpat doživotní rentu ve výši 5 000 korun měsíčně, tak to nám vlastně chce říct to, že ten majetek nám jednoho dne zmizí. Doživotní renta znamená v tomhle případě plus minus 25 až 30 let. A proč zrovna takováhle doba? No jednoduše proto, že když si porovnáme výnosnost toho rentiérského portfolia, která může být, dejme tomu, ať se to jednoduše počítá na 5% ročně, k tomu my budeme z tohoto portfolia čerpat rentu 5 000 korun měsíčně, to znamená 5 000 korun měsíčně krát 12, to je 60 000 korun za celý rok. Jinými slovy 6% ročně z toho milionu vyčerpáme a to portfolio nám za ten rok v průměru vydělá ale pouze 5%, tak to znamená, že z toho portfolia čerpáme každý rok vyšší částku, než nám to portfolio vydělá. Jinými slovy, hodnota toho majetku se snižuje a jednoho dne ten majetek zmizí úplně. To na takový základní přehled asi postačí, jak jsme vlastně přišli na toto pravidlo. A pokud teda víme, že chceme čerpat rentu nějakých 50 000 korun měsíčně a víme, že na 5 000 korun měsíčně potřebujeme 1 milion, no tak na těch 50 víme, že těch milionů bude potřeba 10. Takže už jsme se opět trošku více posunuli v tom našem záměru, v té konkretizaci toho záměru, v definici těch potřebných mezikroků. Už víme, že na to, aby jsme mohli čerpat doživotní rentu 50 000 korun měsíčně od našich 60 let, tak potřebujeme v těch 60 letech mít na účtě plus minus 10 milionů korun. Takže jsme se dobrali k tomu, že jsme ten záměr konkretizovali a že jsme ho převedli do podoby konkrétního cíle, který jsme i zařadili na konkrétní termín. Takže máme konkrétní cíl, potřebujeme 10 milionů korun a máme termín, potřebujeme to, až nám bude 60 let. Pokud je nám dneska například 40 let, tak víme, že máme ještě 20 let na to těch 10 milionů korun získat. No a pokud už dneska v těch 40 letech třeba nějaké peníze máte, dejme tomu, že máte našetřeny 2 miliony korun a máte 20 let na to získat dalších 8 milionů korun, tak opět můžete začít přemýšlet nad tím, jak to udělat. Není nic jednoduššího, než si vzít nějakou investiční kalkulačku, která dokáže spočítat složené úročení, můžete použít i obyčejný Excel. A pokud tohle uděláte, zadáte tam počáteční vklad 2 miliony korun,
Zadáte tam průměrné roční zhodnocení toho portfolia, které můžeme dát na, dejme tomu, na 7%. Pokud to bude portfolio na 20 let, tak bude převážně dynamické, bude obsahovat převážně akciovou složku, může být klidně ze 100% v akcích, ale záleží samozřejmě, jaký je váš investiční profil. Těch akcí tam může být někde mezi 50% až 100%. A pokud budeme brát, že průměrná výnosnost takového portfolia bude, dejme tomu, 7% ročně, když započteme nějaké třeba poplatky a nějaký zlatý střed, a budeme brát v potaz i ukazatel, že budeme potřebovat odkládat nějaké peníze po dobu 20 let, protože nám je 40 let a my chceme mít v 60 letech 10 milionů korun a dneska už máme 2 miliony korun, no tak nám ta kalkulačka vyhodí, kolik peněz musíme měsíčně odkládat, aby jsme se na těch 10 milionů dostali. A pokud tohle uděláme, tak nám vyjde, že v těch 40 letech nám stačí odkládat částku 4 000 korun měsíčně při zhodnocení 7% ročně a doba spoření 20 let nám to ve finále dá tu potřebnou částku těch 10 milionů korun. Samozřejmě ještě zmíním jednu věc, pokud tohle budete počítat si pro sebe, tak tohle je jednoduchý nominální propočet, který nebere v potaz inflaci. Samozřejmě hodnota 10 milionů za 20 let bude úplně jiná, ta kupní síla těch 10 milionů bude nižší, bude plus minus třeba někde na polovině a i tohle byste měli brát v těch výpočtech v potaz, to znamená nějakou průměrnou dlouhodobou míru inflace. My to pro tyto případy, proto aby to bylo jednoduché, tak to dělat nebudeme, takže budeme počítat v nominálních částkách. Takže pokud se chceme dostat na 10 milionů korun v našich 60 letech a je nám dneska 40 a máme 2 miliony, tak nám stačí odkládat měsíčně 4 000 korun do nějakého převážně dynamického portfolia a po těch 20 letech se na těch 10 milionů nominálu dostaneme. Takže máme opět nějaké další kroky, co máme dělat pro to, aby jsme tenhle náš záměr být finančně nezávislí, tak aby jsme ho převedli do reality. Takže víme, že potřebujeme 10 milionů korun a víme, že potřebujeme 20 let odkládat měsíčně 4 000 korun a že potřebujeme zainvestovat naše úspory ve výši 2 milionů korun. Takže jsme to takhle krásně konkretizovali a ten záměr jsme převedli na konkrétní a termínovaný cíl. Odpovědí na otázku, proč vlastně ty cíle mít, je to, že bez těch cílů nemáte plán, jak ty svoje záměry naplnit. Teď jsem vám to krásně ukázal. Pokud budete mít jenom záměr, že jste finančně nebo že chcete být finančně nezávislí a nepřevedete to na podobu konkrétního cíle, tak nedáte v podstatě dohromady žádný plán a bez toho plánu se těch cílů dosahuje těžko. Je to mnohem složitější. Jo, když nemáme ty cíle konkrétní, nemáme plán, tak vlastně nehledáme tu cestu, nehledáme to řešení. Pokud ty cíle máme, tak nás to podněcuje k tomu, aby jsme to řešení našli, vytvořili, vymysleli a šli si za ním. Ty cíle samozřejmě bychom si měli stanovovat pro všechny oblasti našeho života, pro všechny oblasti, které v našem životě hrajou důležitou roli. Můžou tam například patřit cíle pracovní, to znamená cíle, které se týkají naší kariéry, našeho podnikání. Určitě by tam měly patřit cíle finanční, což je to, co řešíme s mými klienty dnes a denně. A dále tam můžou spadat třeba cíle rodinné, cíle, které se týkají vašeho vzdělání, cíle, které se týkají například osobního rozvoje, vašeho domova, cestování, zájmy, koníčky. Ve všech těchto oblastech můžete mít stanoveny konkrétní cíle. Pamatujte na to, že je dobrý ve všech těchto oblastech nejprve určit nějakou dlouhodobější vizi, to znamená nějaký záměr a někdo si dokáže představit, jak by to chtěl mít za 20 let. Pokud to nedokáže, tak je dobré využít pomoc nějaké další osoby, která vám třeba pomůže si tyhle věci ujasnit.
a vhodnými otázkami vám pomůže odpovědět si na to, jak by ty vaše cíle měly vypadat, i ty dlouhodobé, ale někdo třeba může být více zaměřen na nějaké střednědobé cíle. Dokáže si vytvořit nějaký záměr svůj v některé z té oblasti, třeba v těch financích, třeba jenom na příštích 5 let. Je to opravdu velmi individuální, těžko se to paušalizuje, navíc lidé i jejich životy se vyvíjí, mění se naše touhy, mění se naše sny, tím pádem se můžou měnit i naše cíle, naše dlouhodobé záměry a to je přirozené a je potřeba to brát v potaz a ty změny v těch našich životech přenášet vlastně do těch našich reálných plánů. I přesto všechno, že tyhle věci jsou tak proměnlivý, tak doporučuju si nějaký svůj záměr, nějakou svoji vizi udělat, protože vždycky ji můžete změnit. A když si ho neuděláte, tak těžko budete definovat nějaké vaše cíle. Takže základ je udělat si nějaký záměr, z toho odvodit svoje ideálně dlouhodobé cíle a z nich potom ty střednědobé a krátkodobé dílčí cíle a dílčí akční kroky, abyste věděli, co máte dělat pro to, abyste si svůj cíl splnili. Kdybychom si měli říct si nějaké další příklady, teď už konkrétně finančních cílů, tak za mě je potřeba si uvědomit, že čím více cílů do vašeho finančního plánu zahrnete, tím hůře se vám ty cíle budou plnit. Protože celé je to jenom o číslech, o finanční matice, o složeném úročení a pokud ty cíle budou moc ambiciózní a vaše zdroje na splnění těchto cílů nebudou stačit, tak se vám nemusí podařit si ty cíle splnit. Nebo si je splníte třeba jenom z části, z určitého procenta, třeba jenom z poloviny. Ovšem, to není důvod, abyste se na to vykašlali a ty cíle si nestanovovali. Naopak, jak jsme si řekli, cíle jsou důležité k tomu, abyste se někam posunuli a já doporučuji v tom finančním plánování být opravdu střídmý a zaměřit se na ty velké, strategické a důležité cíle vašeho života, které se týkají financí a majetku. Mezi takové 3 typické, velké, důležité strategické cíle patří 3 oblasti a teďka neříkám, že se ty cíle musí týkat i vás, nicméně vždy, když hovořím s novým klientem, tak se ho na tyhle 3 základní oblasti, na tyhle 3 důležité strategické cíle ptám. Abych věděl, jestli je má ošetřeny, případně abych se dozvěděl, že je třeba řešit nechce, to je samozřejmě taky důležité. Nicméně, pokud nebudete vědět, jaké cíle si stanovit, doporučuji začít tím, že si zodpovíte sami sobě otázku. Už mám vyřešeno za prvé vlastní bydlení? Nemám a chci ho? Nebo ho nechci? Chci se stěhovat, nechci být vázán na jedno místo, ale každopádně je důležité si odpovědět na otázku. Potřebuju vlastní bydlení? Druhou oblastí jsou peníze pro děti a třetí oblastí jsou věci, které se týkají finanční nezávislosti. Takže vlastní bydlení, peníze pro děti a finanční nezávislost, jinými slovy nějaká renta, kterou bych chtěl od určitého věku čerpat. Tohle jsou 3 strategické cíle, které bychom měli vždycky v těch finančních plánech mít. A nebo je možné, že pro vás budou důležitější cíle, než byly tyto 3, že ve vašem životě jsou jiné věci, které jsou důležitější, ale proč o tom mluvím je to, že pokud tam těch cílů dáte zbytečně moc, tak samozřejmě pak pro vás může být frustrující, když třeba zjistíte, že si ty cíle nemůžete splnit, nebo že si je splníte jen z menší části. Ale je tam jednoduché rovnítko, čím více cílů máte, čím více peněz na ně potřebujete, tak samozřejmě tím více zdrojů potřebujete, abyste si tyto cíle splnili. O tom, jaké jsou zdroje, tak hovořím i v jiných videích a živých vysíláních, ale typicky mezi zdroje
splnění vašich finančních cílů patří váš majetek, který už jste vybudovali v životě, to znamená nějaký finanční majetek nebo majetek nemovitý či movitý. A dalším zdrojem pro splnění těch vašich cílů jsou příjmy, které máte, respektive volné cash flow, které jste schopni každý měsíc vygenerovat, tedy peníze, které vám zbývají a můžete je odkládat a investovat. Takže tohle jsou samozřejmě zdroje, které definují to, zda si vaše finanční cíle splníte či nikoliv. Takže pokud do vašeho finančního plánu budete chtít nasypat 15-20 finančních cílů, tak vaše zdroje budou omezené, tak se vám to nemusí povést. Minimálně ale, co je super a co je skvělé, že i když si takovouhle analýzu uděláte, zjistíte, jaké máte cíle, to znamená, vezmete ty vaše záměry dlouhodobé, střednědobé, krátkodobé a přetavíte je v ty konkrétní cíle, které jsou konkrétní a termínované, uděláte si analýzu vašich zdrojů, to znamená vašich příjmů a vašeho majetku, uděláte nějaký průběžný propočet, započtete do toho inflaci a zjistíte, že třeba si ty cíle splnit nemůžete. Tak je skvělé, že jste to zjistili teď, když je vám například 40, než když byste to zjistili těsně před odchodem do důchodu. Jo, protože máte ještě 20 let na to s tím něco udělat. Takže tím chci říct, že je velmi dobré a potřebné udělat si nějakou analýzu vašich zdrojů, vašich finančních cílů a toho, jestli si je můžete splnit, protože víte, že třeba jste si zvolili cíle nereálné a můžete přemýšlet nad tím, co s tím můžete dělat. To znamená, změním ty cíle, posunu ten svůj odchod do té finanční nezávislosti, můžu ho místo 60 let posunout na 65. Tím pádem budu mít dalších 5 let na to peníze odkládat. Nebo si můžu říct, že mi nebudu potřebovat 50 000 měsíčně, ale že mi bude stačit 40 000 měsíčně. Jo, nebo si řeknu, že nechci dům se zahradou, který bude stát 10 milionů, ale že mi bude stačit třeba nějaký dům, jehož hodnota bude třeba 7 milionů. Jo, takže mám čas na to s tím něco dělat. Nebo si můžu říct, ty cíle jsou stanovené dobře, ale já prostě potřebuju na to víc peněz, potřebuju víc zdrojů. Takže co udělám? Můžu prodat nějaký majetek, nebo si najdu lepší práci třeba, řeknu si o zvýšení platu, změním práci, nebo naopak přestanu pracovat jako zaměstnanec a začnu podnikat, když nad tím přemýšlím už třeba několik let. Jo, máte ještě nějaký čas s tím něco dělat, takže vždycky je dobré tohle začít řešit dříve než později, protože čím později začnete, tak tím více peněz budete muset odložit, abyste si ty své finanční cíle splnili, protože už budete mít méně času na to, do splnění toho cíle, toho vašeho záměru. A kdybychom měli tyhle 3 strategické cíle převést do nějaké konkrétní podoby, tak jsme mluvili o vlastním bydlení. Jak může vypadat vlastní bydlení? Máme třeba záměr za 5 let se přestěhovat do rodinného domu. A teď se to zkusme přetavit v nějaký konkrétní cíl. Takže co je proto potřeba udělat? Musíme si říct asi, kolik by ten dům měl stát. Takže dejme tomu, že chceme dům za 8 milionů a že ho chceme za 5 let. Skvěle, máme konkrétní cíl, který má přiřazenou určitou částku měřitelnou a má přiřazen konkrétní termín. Co proto teda musíme udělat? Jak bychom tenhle záměr, tenhle cíl převedli do nějaké konkrétní podoby? No, pokud nemáme peníze, tak budeme muset sehnat nějaké financování. To znamená, že budeme potřebovat hypotéku, budeme muset teda koupit pozemek a budeme muset nechat postavit dům. Víme, že stavba domu bude trvat plus minus 1 rok. Víme, že hledání pozemku, včetně teda koupě, může trvat další půl rok. Když tam započítáme nějakou rezervu, tak dejme tomu, že máme 3 roky na to, aby jsme si vybudovali nějaký dostatečný příjem, aby jsme byli dostatečně bonitní pro banku a aby jsme získali nějaké vlastní zdroje, na základě kterých nám tedy pak tu hypotéku dají. Čili už zase víme trošku konkrétněji, co máme dělat a teď jde jenom o to si to nějak jako spočítat a kromě toho, že teda jsme měli nějaký úvodní záměr, že chceme za 5 let se přestěhovat do rodinného domu, tak teďka už máme jako konkrétnější představu, co pro naplnění toho našeho záměru musíme udělat. A kdybychom měli být úplně konkrétnější,
Nebudeme zabíhat úplně do hloubky, ale kdybychom to chtěli nějak více konkretizovat, tak na dům za 8 milionů se zahradou, který chceme za 5 let, tak budeme vycházet z toho, že máme už 1 milion korun naspořen, potřebujeme vlastní zdroje ve výši 1 600 000, to znamená nějaké vlastní zdroje na hypotéku ve výši 20% z částky, kterou si chceme půjčit. Teď neberu v potaz vůbec to, jestli máme třeba nějakou další zástavu nebo tak, prostě berme tak, jak to je. Potřebujeme 20% vlastních zdrojů, žádnou další zástavu nemáme, takže potřebujeme 1 600 000 korun. A víme, že v našem rodinném rozpočtu máme každý měsíc přebytek 20 000 korun měsíčně, takže když si to spočteme, tak tam z toho vyjde, že za 2,5 roku jsme schopni našetřit nějakých 600 000 korun, které když přihodíme k tomu milionu, který máme, tak máme ty naše vlastní zdroje pro tu hypotéku a opět tedy víme, co máme dělat pro to, aby jsme si ten dům mohli splnit, aby jsme mohli získat hypotéku na tento dům a máme to časově nějak rozplánováno, víme, co máme dělat s měsíčním přebytkem, ten si budeme někde odkládat, pokud bychom nebyli schopni odkládat třeba 20 000, ale jenom 10, tak nám to bude trvat jednou tak dlouho. Pak je potřeba zase myslet na to, že to financování pak může být složitější, protože můžou se zdražit stavební materiály, za 5 let třeba bude všechno stát o něco víc než dneska a to je potřeba promítnout do té celkové částky. Ale vždycky, když stanovujete ty konkrétní cíle, tak vycházejte z dnešních cen, jako kdybyste si ten cíl chtěli splnit zítra a pak jenom do těch výpočtů započtěte inflaci, pokud je to potřeba. Druhý strategický důležitý cíl jsou peníze pro děti. Samozřejmě ti z vás, kteří děti nemají, tak to pro ně nemusí být relevantní, ale pokud děti máte, tak možná chcete, aby vaše dítě získalo nějakou konkurenční výhodu na trhu, až bude vcházet třeba na trh práce, nebo až bude dospělé, až mu bude 18, 19, 20. Možná chcete, aby to dítě mělo nějaké peníze na studie. Chcete tento rozhovor slyšet až do konce? Jděte na herohero.co/ppk a dejte si odběr. Kromě rozhovorů tam najdete i celou řadu dalších benefitů, například finanční aktuality a také průběžně přidávaná výuková videa z oblasti finančního a investičního plánování. Chcete-li se pobavit o možné spolupráci, rezervujte si termín úvodní bezplatné konzultace na webu penizepodkontrolou.cz.